Vítám vás ve výměně partnerů. Jak se jmenujete? Víťa. Štěpánka. Veronika. Dane. Víťo, jak jste spolu dlouho? My jsme spolu 4 roky. Verčo? No, my jsme spolu rok. Víti, se zeptám, proč jste se do této výměny přihlásili? Protože my jsme to měli jakoby z mojí strany takový stereotyp a byl jsem takový usedlý a tohle z toho, takže jsem chtěl vyzkoušet, jestli to je prostě ve mně, anebo jestli je to třeba po té době, co jsme spolu, takže tady z toho důvodu. Jo, jasně. A Štěpánky se zeptám? Taky asi z toho stereotypu, jsme spolu dlouho a taky zkusit něco novýho, nějaký nový zážitek. Jasně. A co nám k tomu řekne Dany? No já. Dany neví. Dany neví. Tak Verča? Tož ze zvědavosti a vlastně máme oba dva sex rádi, tak jsme chtěli vyzkoušet i jako jiný partnery. No, něco takovýho. To jo, Dany, je to pravda? No, něco takovýho, no, že prostě vyzkoušet, jaký to je, jakým je. Takže Dany s tím souhlasí. Přesně. Super. Štěpánko, co od výměny očekáváte? Tak asi nějaký nový zkušenosti, zážitky a trošku jakoby změnu. Trošku jakoby. A Víťa? Já právě chci tak nějakou změnu a prostě poznat, jestli nějaký ten v vozovkách blok mám v sobě, anebo je to prostě fakt tou dobou, co jsme spolu, takže tady tohle to mi ukáže, jestli ve mně je chyba, anebo je to prostě stereotypem. Dobře, dobře. A aby jsme se nějak naučili nějaké nové věci třeba. Tak snad se vám to povede. Já doufám. Dany, co vy očekáváte od výměny? Co očekávám od výměny? Chcete si užít s jinými partnery, ne, nebo? Jako spíš užít si jako s jinýma a zjistit, jestli jako ty lidi jsou třeba na tom stejně jako my, nebo... Takže vám jde o sex prostě, jo. Abyste no, si užili pořádný sex s někým dalším, někým novým. Tak teď vám předám kamery a poprosím, abyste se prohodili. Můžete? Tak se spolu seznámím. Můžete se seznámit spolu? Tak ahoj. Já se Veronika těším. A doufám, že se ti bude líbit týden. Tak děkuju a už byla se za týden. Tak jo. Děkujem. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Tak já tě vítám. Tohle je tvůj byt snad teda. Ano. Tak pojď dál. Ten kufr si asi nech zatím tady. Protože ten byt je fakt hodně malý, my jsme se před nedávno přestěhovali, takže to není úplně zařízený. Jo, to si klidně odlož tady, tam si můžeš vzít nějaký papuče na nohu, a ty nemusíš chodit v botech. Super. Takže jinak já ti tady řeknu, kde co tu je, aby si tak nějak věděla, takže moc se nedozvíš, že fakt ten byt je malý. Takže tady je záchod, takže kdyby si kdykoliv chtěla hned po pravý ruce, tam máš. Na rozsvícení, že jo, vypínač. Tady mám takhle nějaké věci. Já jsem si teda spoustu věcí odvezl k rodině, aby tady bylo prostě místo, aby si sem mohla nechat. Samozřejmě tady ještě za mnou máš nějaké místo, které jsem ti vyhraničil s partnerkou, než odjela. Jinak tady je takový obývák i z ložnici. Takový maličký. Ano, takže jsme tady fakt chviličku, třeba nějaké peníze. Protože víš, jak to mají mladí lidi. A tam bude kuchyň se sprcháčem. Takže jenom, abys věděla, kde co tu najdeš. Nicméně... Sprcháč v kuchyni je hezký. Jo, je to taky zvláště řešený. Já jsem to viděl taky poprvé, ale bylo to za výborný peníze, takže jsme to tak nějak vzali. Nicméně tam najdeš úplně všechno v lince, to si na to tak nějak přijdeš, tady vlevo máš letnici, kdyby si tam chtěla, máš tam nějaké pití, všechno prostě jídlo. A když by si chtěla prostě cokoliv, tak když tak se mě zeptáš, nebo si tak nějak na to přijdeš. Jo, to určitě najdu. Takže to, potom si to můžeš dát i nějaké věci, já to, tam na tu poličku, kde mám i já, tam samozřejmě kartáček, že jo. Takže kdyby si chtěla, tak si můžeš nějakým způsobem vybalit. A potom bychom si popovídali, co vůbec, ať o sobě něco víme a co a jak. Co ty na to? Já. No ahoj, tak asi ahoj. Tak asi jo, asi jsem ahoj. Správně, Štěpánka, ahoj. Ahoj.
super. Tak pojď uvnitř. Tak děkuju. Nemusíš se zoubat, pojď. Jo. A můžu si někam dát věci? Ale tím se teďka zrovna nemusíš, jo. Věci si můžeš dát tady. Jo, tak já si zrovna to tady. Pojď. Ale, jak jsi měla cestu? No, dlouhou, ale dobrý. Jo. Šlo to. Dalo se to. Jo. Hele, tak já ti to tady ukážu. Je to tady docela jako, není to tady jakože nějak moc extra velký, ale jako dá se to. Ale tak tady v první řadě tady je koupelna. Jo. Jo. Sprchovejkou, dobrý to má. No, stačí to. Tady je takhle kuchyně. Jo, jo. Tady budu vařit, jo? No, něco takového. No, ale je to jakoby, spojený. Já nevím, na to všechno budu jako obyvák. Jedna velká místnost. Já jsem to myslel tak, že ty by si spala na posteli sama a já bych spal na gauči, jako by to nedělá problém. Jo? Ne. Co ne? Můžeš klidně spát vedle mě, mě to nebude vadit v pořádku. Jo? Jo, tak to je super. Přece kvůli mě nebudeš spát na gauči. Jako... Akorát je problém v tom, že mám jenom jednu deku. No. Jelikož jako já... Se nějak podělíme, no. Dobře, ok. Ok, tak jde jenom o ten spánek. Jo. Tady jsem vzala nějaký pomůcky. Jo, i pomůcky, jo. No. Tak já se s hlavně kouknu, co jsi vzala. Akorát teda ty... Co to poprvé jsem jak si zapomněla. Jo, takhle. To máš jak kdyby na nohy, no, že si to vlastně připneš. Aha. A někde... Ten konec to připneš třeba k posteli nebo k něčemu. Jo, takhle. Já, když jsme do toho šli, tady do ty výměny, tak jsem slyšel, že jsi taková, že ráda experimentuješ a tohle z toho asi se... To je cita, vejdu na to poličku. Tak si víš, tak vytáhneš to, co potřebuješ a zbytek si vždycky dovytáhneš. Mě to spadlo. Už ti to padá. Ty jo. To jsem gentleman, co? Ani ti s tím nepomůžu. Já jsem skromná. I když nevím, jestli bych tam pomalu došáhnu líp než ty, nahoru. Já jsi docela hezká, než jak jsem tě viděl na fotkách. Fotky byly takový jiný. Tak děkuju. No, nemáš zač, vůbec. Děkuju. Máš hezký úsměv, máme červený se. I ty jsi mi sympatický, děkuju. Já si myslím, že to bude v pohodě. Tak to je super. Co to máš za tetování? Hele, já jich mám pár, tady mám kočičku. Krásný, ty jo, hezký. Ty jo. Uka, to je ruce. To je hezký. Tady je taková trošku potetovaná, no. Jo, takhle. Hezký. A máš ještě individuální? Ne, jenom zatím takhle na ruce, ale plánuju další, no. Chystám se rozšířit sbírku tetování. Jo, takhle, já tetování nemám, tak já mám docela fobie, že jo. Takže... To nebolí skoro vůbec. Nebolí? Dá se to vydržet, viď? Za to, že pak máš něco na celý život, tak dá se to vydržet. Ty budeš rebelka. Ale já nevím, no. To by to kouká z očí, že ty budeš určitě ďáblice. Nebo se pletu? Nevím, no, to musí posoudit jiný, ne já přece. No tak já tady jsem o to, aby se posoudil, já jsem to o tebe, jestli máš ráda romantiku, nebo takhle. No tak mám máš ráda. Máš ráda klídek, prostě vínko, klidu? Mám všechno. Ráda někdy klídek, pohodičku, romantiku, někdy prostě nějaký větší vzrušovit a tohle, v podstatě se nebrání ničemu. Já si myslím, že hlavně nesmí být nuda, ať už v životě nebo v sexu, viď, tak jako prostě nesmí být prostě nuda. Jo, potřebuješ tak moc čůrat, jo? Jo. Tak já teda jdu. Světlo tu máš tam. Ještě tam Tak teď bychom si třeba mohli udělat kafe a popovídat si tak celkově. Co ty na to? Proč ne? Klidně. Tak jo. Super. Nepůjdeme něco nakoupit? No, mohli bychom zajít. Máte tady v okolí nějaký krám? Tam se dá jít? Kocha,
potřeba být, aby jsme zašli. Je to jedesko. Jo? Tak se půjdeme projít, no, zajdeme. Jo? Dáme si něco dobrýho k večeři, co to na to? Co? K večeři? Jsou to prvé 4 hodiny, tak ne. Tak jako, no. Dobře, tak jo. Koupíme si něco, půjdeme. Tak pojď. Chceš se někam vyrazit? Jako někam na procházku? Já to ještě předtím. Ve finále každý den máme chodit na procházky, na výlety. Jo. Tak jako, můžeš mi ukázat okolí tady, viď? Dobře. Ještě jako před tím nákupem, jo? Se chceš jít projít. No. Spíš asi až potom, co myslím. Svojí ženskou se taky takhle procházíš, jo? Že co? Že se svojí ženskou se taky takhle procházíš, jo? Chodíte na procházky? No, jak jsem řekl, tak jo, ale není to ono. Neutíkej na mě, rychlá může být v jiných věcech. Jo, to... A ty jsi rychlej v jiných věcech.